který kolegové mohli nějak taky k tomu dostat a tak. Tak. Takže, dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, tak se zase vidíme tady na našem kurzu Nekonečná romantika. Já dám opět rovnou sdílet obrazovku. A dneska asi bych primárně mluvil o britském romantickém krajináři Williamu Turnerovi. Já tady k němu odevřu nějaký údaje. Že Turner. Willy Turner. Tak, tady Willy Turner. Ale nebudem jako se zabývat moc těma konkrétnostma jeho života a tak, ale byl to, jak už podle těch dat narození a úmrtí vidíte, 1775 až 1851, tak zažil různé epochy toho romantického proudu, ať už tu první romantický sled a tak dále. Zároveň ta anglická situace romantiků byla něčím specifická, ale my bychom si tu tvorbu toho Williama Turnera použili jako takový pars pro toto, takový exemplum, na kterým bychom si demonstrovali několik okruhů, přesněji řečeno, myslím, že 15 těch okruhů, takže bychom to do zítřka mohli stihnout, který souvisejí velmi úzce právě s tím obecnějším romantickým úsilím. A těmi okruhy jsou vznešeno, skvrna a imaginace, symbol, proměnlivost, nevinné oko, mlha, příběh, celostní dojem, vlna, skica, krajina, zlom, světlo, odraz a cesta. V řadě z těch záležitostí už jsme se nějakým způsobem zmiňovali v rámci toho našeho kurzu, takže to třeba jenom trošku naznačíme. Ostatně to budeme muset celý tak jenom trošku naznačit. Tak tady máme obraz požáru od Williama Turnera, požáru parlamentu v Londýně před nějakou tou přestavbou. A je to v tom oddělení vznešeno. To vznešeno, jak už jsem zmiňoval, byla taková raně moderní estetická kategorie. Mám nějak zatáhnout, nebo je na to vidět? Vidět, je to. Je taková raně moderní estetická kategorie, vznikající už kolem poloviny 18. století, kdy se za ty hlavní dva pojmy estetiky začaly brát takzvané krásno a takzvané vznešeno. Krásno je něčím takové tradičnější, dalo se to zobrazovat i v takových motivech, jako by idyly, pastorely, takové to, co je blízké, příjemné pro život vlastně, pro život, no. Taková přírodní náruč, jak jsme to někdy říkali. Když toto vznešeno je to, k čemu si musíme zachovávat distanci, to, co vzbuzuje ne ani tak libost nebo nelibost, ale jakousi tu posvátnou hrůzu. Tím jako estetickým soudem nebo tím tou estetickou zkušeností vztahovanou ke vznešenu je v podstatě nějaký děs, nějaká fobie, nějaká hrůznost. A když ta hrůznost z toho daného jevu nebo z té dané myšlenky nebo z toho, co většinou u toho vznešena má vlastně evokovat i jakýsi třeba nekonečno, něco, co člověka opravdu velmi přesahuje, maximálně přesahuje, absolutno a tak, tak tím zážitkem, tou zkušeností estetickou je ten děs. V tom 18. století se to třeba zobrazovalo jako ty výbuchy sopek, nebo ty bouře na moři, běsnění temperamentních živlů, ale nemuselo to mít tuhle tu konkrétnost v sobě, nějaký ten konkrétně uchopitelný jev, ale mohlo to být v podstatě jenom jako představa, třeba když ten Edmund Burke v té své knize o vznešeném a krásném právě z druhé poloviny 18. století, tak ten tam má třeba kapitolu temnota. A v té temnotě, když jsou ty smysly vypnuté, nemůžeme kontrolovat a obzírat a orientovat se v okolním světě, tak může právě ta naše myšlenková aktivita anebo i nějaká emocionalita se překlopit nebo překročit tu běžnost, všednost
ty všední měřítka našeho světa směrem k nějaké té evokaci čehosi nekonečného, absolutního, což vždycky zůstává jenom v rovně úvah, ale je to vlastně to vznešeno, je takové setkání s absolutnem, které ovšem tam je přítomno jenom v rámci toho náznaku, nějakého symptomu, nějaký evokace, ať už je to teda v tom, že máme vypnutý ty smysly v tom té temnotě, nebo je to ten motiv toho výbuchu sopky, anebo počítáme nespočítatelnou matematickou rovnici, která se dá taky počítat celý život. Nekonečně dlouho, že jo. Třeba číslo pí budeme počítat. A víme, že tam to nekonečno je latentně přítomno, protože není periodické číslo pí, takže tam jako latentní přítomnost nekonečna. No, takže ten TR, ale často jako v té obrazové kultuře, teda v té vizuální, samozřejmě je těžké jako evokovat ty nekonečná absolutna něčím jiným, než nějakýma hodně konkrétníma příkladama, jako jsou právě ty požáry, výbuchy, velehory, pohledy k horizontům, že jo, kde tady třeba ty dvojníci, o kterých jsme mluvili, pohlížejí k těm nedohledným, nedosažitelným horizontům, k těm horizontům, které neustále unikají. A nebo to může být i ten horizont budoucnosti i minulosti. Tady na malbě od Gustava Caruse, což byl jeden vlastně z takových pokračovatelů toho Kaspara Davida Friedricha, tak máme zároveň Mohylu a Menhiry a ty, nebo co to je, jakoby tu minulost, to, co ty romantici brali jako tu velmi zasutou prehistorii, to jako předčasí, jakýsi předdějnost a zároveň je tady ten horizont toho, ať už to slunce vychází nebo zapadá, ale je to jako i nějaká evokace té budoucnosti. A my jsme někde rozestoupení mezi tím nedosažitelně minulým a nedosažitelně budoucím v té nedostatečný, nezajímavý, všední, banální přítomnosti, kterou romantici neměli vůbec rádi. Protože to brali jako to krizový, nezajímavý vlastně období a svět je potřeba romantizovat a tak. Takže vznešeno. Skvrna a imaginace. O tom už jsme se taky zmiňovali. U toho Williama Turnera máme třeba takovýhle oleomalby. Tohle je zrovna Monstrum na moři. Slunce, moře a monstrum. A celý je to udělaný takovým opravdu velmi skicovým, velmi jako pastózníma, temperamentníma tahama. Ten motiv monstrozity tady není náhodou, protože monstrum se tradičně považovalo za beztvarost. To, co je jako ta deformace, to odchýlení se od klasického tvaru. Srostly na třeba různých těl, který k sobě nepatří. Člověk a lev. Harpě je třeba napůl pták, napůl něco jiného. Na půl člověk. Jo, tak tyhle ty srostliny, ta disharmonie tvarů, je určitý typ deformace, beztvarosti, neforemnosti a monstrum tradičně bylo braný jako to, kde bylo vlastně rozbitá ta očekávatelná, normovaná, správná, klasická forma, pochopitelná a většinou se to jako umístěvalo v těch představách někam daleko, že jo, řeklo se monstrozní je tenhle ten vzdálený svět, monstra jsou někde na těch mořích a tak podobně. A skvrna je taky monstrum, jo, skvrna je taky monstrum, protože skvrna je taky beztvará, je to nějaký neorganizovaný, nepřehledný, disharmonický, excentrický tvar, takže skvrna může taky jako evokovat cosi vznešeného v té své disharmonii, v té své neočekávatelnosti, v té své monstrozitě. Je to taky setkání s něčím hrůzným, ale zároveň je to i zdrojem pro naší imaginaci. To bylo taky tradičně uvažovaný o tom, že skvrna je zdroj imaginace, ještě k těm monstrům na moři teda. No to tady zrovna nemám, to tady samozřejmě nemám, tak to nevadí. Tak, skvrna je zdroj imaginace. To říkal třeba už ten známý Leonardo da Vinci, renesanční, který říkal, že výtvarníci mají koukat na ty proudící, vlastně samovolně neuspořádané oblaky, tvary mraků, že jo, který jsou tak jakoby náhodný a člověk v tom má, nebo ten výtvarník v tom má vidět tu novou kompozici, nebo na ty opadané stěny, kde je ta mokrá vomítka, odlupuje se, jsou tam ty skvrny. Tak Leonardo da Vinci doporučoval, proto aby jsme vymysleli nový typ kompozice, tak nepoužíváme jenom tu svou konceptuální aktivitu, ale koukáme na to autopoezis, na tu samotvorbu, na to, co vzniká samo od sebe, což jsou třeba právě ty skvrny. Ty vznikají sami od sebe a my se je nějak dodefinujeme a něco z nich vyčteme a něco z nich a vykonstruujeme pak ze jejich pomocí ten obraz. V 18. století třeba ten Alexander Cozens, vytvořil metodu blottingu, kde cákal ty tušový skvrny na papír a říkal a snažil se v tom vyčíst nějaký
rozpoznatelný, pojmenovatelný prvky, třeba tady by viděl horu, tady strom, tady nějaký jezero a nakonec z toho vznikne vlastně klasická krajina, klasicky uspořádaná do několika prostorových plánů, ale ten Kozenc vlastně začínal poměrně jako tou náhodou, tou autopoezi, s tou skvrnou, tou beztvarostí, ze který postupně v té své metodě vyčetl ten jakýsi klasický obraz. On Kozenc byl jinak neoklasicista, jo, nebyl tak vzdálený od nějakého Loréna z toho 17. století, ale začínal u té skvrny, nezačínal u ideji. Ten klasicista by vždycky začínal ideou, konceptem, myšlenkou, záměrem, jakýmsi tím invencione, tím vynálezem kompozice ve vlastní hlavě, aby mohl říct, že to je ta svobodná činnost umělce, protože vzniká jenom v té hlavě a ne, že vzniká jako v té hmotě a v té smyslovosti a tak. Ale Kozenc začínal skvrnou. Tak si tady ještě ukážeme něco z toho. On tomu říkal nová metoda, tomu blottingu, Alexander Kozenc. No a tady prostě různým způsobem, on tam má i ilustrace právě v té své knížce, kde od těch nejdřív méně zřetelných skvrn jsou potom zřetelnější skvrny, ještě zřetelnější a postupně z toho vznikají vlastně ty jasně rozpoznatelné neoklasicistní krajiny. Takže ten si vzal to poučení z Leonarda da Vinciho velmi k srdci a tu skvrnu a tu samovolnost, tu autopoezis využíval. A ten Wilhelm Turner taky ty skvrnovitosti a těchto věcí hodně používal, nicméně navazoval nejenom na tyhle ty představy o tom, že to má ten imaginační potenciál nebo fantazijní, ale navazoval i na anglickou tradici akvarelu, protože v Anglii byla v 18. století již velmi oblíbená i mezi amatéry technika akvarelu, kdy se na ten mokrý papír zapouštěly ty barevné skvrny a v krajině se kreslily prostě ty reflexe krajinářský. To tam dělali třeba i ty laický malíři jako z oblasti aristokracie, bavili na takzvaných panstvích, kde měli ty parky, tak používali ten akvarel. Nicméně to se dělalo jenom v té Anglii a v Evropě to nebylo moc běžný, takže ten evropský nebo ten kontinentální divák nebyl na skvrnu zvyklý, na skvrnu na obraze, na rozdíl od toho anglického. Takže se taky té produkce nebo těch maleb Williama Turnera moc nekupovalo na kontinentu, ale v Anglii to nebyl takový problém. Tam se to do sbírek dostávalo, ale na kontinentu vždycky by v tom viděli jenom prostě nedodělaný, nepovedený, neumětelskou, nepřehlednou změť skvrn, tahů, pasty a říkali by si, no ten Turner, co se mu to mohlo stát, jakože takhle maluje. Ale v té Anglii díky tomu, že už viděli skvrnu 100 let předtím, na těch akvarelech a byli na ní trochu zvyklí, tak i v tom oleji to byli schopní akceptovat. I když jako si říkali, no tak na akvarelu to vypadá líp a do akvarelu to patří, ale na ten olej je to trochu problém. Takže vznikala i třeba celá řada karikatur, která jako ironizovala to počínání Turnera a byl tam třeba pán na té karikatuře a kouká na ten Turnův jasně jako svítící obraz a úplně ho to jako oslepí a on se musí slonit cylindrem, aby zachránil oči a tak, ale ten anglický divák na to byl zvyklejší. Pak máme skvrnu třeba u Victora Hugo, což sice byl romanopisec primárně, ale dělal si i taky tyhle ty skvrnovitý kresby. A taky už jsme to zmiňovali, že to používal k rozvíjení zase své literární fantazie. Že on si, když si dotvořil tu skvrnu do podoby nějakého skaliska, hradu, akvaduktu, anděla a podobně, což jsou ty kresby od Victora Higa dochovaný, tak se tím mohl inspirovat i pro tu svou literární tvorbu. A nebyl sám, ta inspirace skvrnou pro literární tvorbu, tím se zabýval i jakýsi Justinus Kerner, někdy kolem poloviny 19. století, básník a okultista, který občas podle těch skvrn třeba, ale ten používal ty jako stranově osoby jako obtisklé skvrny, něco jako Rorschachovy testy, ale psal k ním básně. Jo, ta skvrna ho inspirovala k tomu, aby napsal, tady třeba máme skvrnu, jo, nějakou a napsal něco. A hned to byla inspirace pro báseň. Stejně jako třeba Goethe psal básně podle mraků.
když zjistil, že mraky se kategorizují na ten cumulus, stratus a spol, tak o tom napsal báseň, což je taky trošku to autopoezis, ten mrak. Ale ta Skvrna je ještě volnější, ještě svobodnější, ještě autonomnější. Pro ty romantiky právě měla význam i v tom, že vzniká velmi samovolně, svobodně a ta autonomie, svoboda, ať už v politickém nebo v uměleckém smyslu, pro ně měla velký význam, byla jako jedním z klíčových vlastně termínů v romantismu, v romantické filozofii, poezii a spol používaných. Skvrnu najdeme třeba potom i u surrealistů o nějakých zase 100 let později, i více než 100 let, tady třeba u Andreho Michaud, že existují takový ty různý trendy v surrealismu, jednak ten trend, který používá trošku ty mimetický malby, jako u Salvadora Dalího, anebo ten, který používá tu automatickou kresbu nebo automatický psaní, jako právě třeba u Henri Michaud. A Henri Michaud dělal tu automatickou kresbu, která měla být jakýmsi tím stopováním podvědomí, nebo tím vchodem do podvědomí, těma malejma dvířkama do podvědomí v rámci té metody automatismu. Někdo jiný zase třeba psal automatickou poezii a to mělo být taky takovýma těma dvířkama do podvědomí. To u romantiků tak nebylo, ono jim samozřejmě tu kategorii podvědomí tam nebyla dobově nějak jako rozvinutá teoreticky, ale ten určitý typ monstrozity o tom vlastně už vypovídá, nebo ten zájem o monstrum, o skvrnu, o náhodnost, o disharmonii, deformaci, rozbíjení a hroucení klasického tvaru, protože podle těch novějších potom psychoanalytiků a surrealistů vlastně i to podvědomí je zabydleno jakýmisi monstry. Ovšem monstry z hlediska našeho ega a superega, z hlediska jakoby toho organizovaného vědomí konvenčního, což je ta slupka vlastně nahoře na tom našem, na té naší psychice, tak jsou to monstra podvědomí. Ale z hlediska podvědomí samého jsou to vlastně nějaký roznětky právě pro tu imaginaci, tvorbu, i nový typy poznávání, překračování hranic dosavadních, jako i v oblasti poznání. U nás se třeba tou skvrnovitou tvorbou zabýval hodně grafik Vladimír Boudník po polovině 20. nebo cirka v polovině 20. století, který přenesl třeba právě i do oblasti grafiky, dělal ty takzvané strukturální grafiky, kde na tu grafickou matrici, na ten mědělný plech třeba lil různý laky, které zatuhly, nebo do toho bušil kladivem, místo aby Rembrandt by tam ty čáry, že jo, a Boudník do toho bušil kladivem, do toho plechu. A nebo na to nalil ty laky. A vznikla jako asi strukturální skvrnovitá grafika, on to nějak na to dal tu barvu, projel to tím lisem a byl tam zase velký podíl náhody, samovolnosti, abstraktnosti, překročení dosavadních předpokladů a tyhle ty věci. Takže ta skvrna a imaginace je taky důležitá, tak z toho jsme měli vznešenost, skvrnou. Potom otázka symbolu a symboličnosti v romantismu, kdy se velmi rozlišovalo mezi pojmy symbol a alegorie. Třeba u Goethe zase najdeme, že alegorie je chápaná jako to, co je poměrně hodně doslovné a jednoduché, jako třeba alegorie nebo personifikace spravedlnosti má zavázaný oči, můžeme říct proč, aby byla nestranná. Má meč v ruce, no protože i trestá, má váhy, protože posuzuje. Můžeme vždycky u alegorie údajně říct, co to přesně znamená, ať už je to literární alegorie, nebo hudební alegorie, nebo obrazová alegorie, tak můžeme vždycky přesně říct, co to je, co to znamená, co to značí. Jež to u symbolu, údajně tohle nikdy říct nemůžeme podle těch romantiků. Symbol je mnohem otevřenější, má více možností čtení a interpretací, který tam ani nevkládá ten autor, vkládá do značné míry významy do symbolu ten příjemce, čtenář, posluchač, divák. Je to jiný typ metafory, nebo jak bych, no to je špatně řečeno. Takže ta alegorie je hodně doslovná, taková jako přeložitelná, vysvětlitelná, definovatelná, kategorizovatelná, kdežto ten symbol je otevřený, neurčitý, tím zase mnohem svobodnější a mnohem jako přístupnější nebo otevřenější pro příjemce. Tam jako ten význam do značné míry vkládá divák, čtenář a tak. A ty romantici tohle chtěli záměrně, to nebyl žádný omyl. Oni tomu těm symbolům často říkali hieroglyfy, hieroglyfická krajina, hieroglyfická příroda, hieroglyfická poezie, hieroglyfická malba. A říkali, že jako ne hieroglyf ve smyslu egyptského písma, ale ve smyslu toho komplikovaného, více značního symbolu. Takže najdete právě i u Schellinga, Schlegla a dalších a Novalise ten termín hieroglyf ve smyslu toho více značního otevřeného symbolu. Takže třeba i když tady máme od Ternera anděl povstávající ve slunci, tak to není nějak jasně řečený jako
k jakému třeba biblickému tématu se to váže, jak to máme z hlediska jako těch tradičních personifikací interpretovat. To není nic takhle jednoznačně uchopitelného a definovatelného. To je velmi jako, jednak je to velmi subjektivní ta symbolika používaná a jedna, která taky netradiční, neliterární, nepřeložitelná do jiného média. Z obrazu nepřeložíte symbol do básně a z básně nepřeložíte symbol do obrazu. Když to alegorie, ano. Alegorii takzvaně přeložíte mezi obrazem, básní, hudbou a vždycky ten význam bude stejný. Když to ten symbol údajně není takhle přeložitelný, pokaždý je to velmi odlišný, nemůže to jako takhle. Tak, ale neznáme to jenom od Turnera, tu nejednoznačnou nebo otevřenou symboličnost či jakousi hieroglyfičnost, taky třeba od Filipa Oty Runkeho, což sice vypadá nějak přehlednějiš, ty jeho obrazy té jitřenky právě taky zase ve slunci nebo aurory a toho dítěte, ze kterého se jako z jakéhosi zárodku či semínka rodí nějaký nový svět. Nový svět, to musí, ne, že jo, je to v době revoluce, je to v době přelomů sociálních a politických a to očekávání toho budoucího, té budoucí pozitivní změny, ať už politický, anebo duchovní a umělecký tam bylo, takže i takhle i to, u toho Filipa Oty Runkeho to najdeme, nebo třeba u Morice von Schwinda, tohle je jakési symbolické vyjádření hudby. Teda nevím přesně, jak se mu to povedlo, trošku je to vidět tady, jmenuje se to symfonie, nevím teda, jestli od Beethovena nebo od koho, a je to prostě i v tom ornamentu, v té arabesce, v tom ornament byl taky braný jako spíše něco napůl abstraktního, neurčitýho, víceznačního, co se nedá jednoznačně říct, co to značí, co to znamená. A ty romantici občas právě ornamentiku, hlavně ty německý romantici, využívali právě ve smyslu té víceznačnosti a nepřeložitelnosti do nějakého jasného, jednoduchého, definovatelného významu. Takže rozdíl mezi symbolem a alegorií, popřípadě hieroglyfem a alegorií v romantice. Tak to jsme měli vznešeno, skvrnu a imaginaci, symbol či hieroglyf a alegorii, pak tu proměnlivost. To zase s tou skvrnou trošku souvisí, ale nemusí to být jenom proměnlivost toho autopoetického obrazu, ale může to být ten romantický zájem o dynamiku, pohyb, rychlost, jako časové fenomény. Klasický údobí myšlení, řekněme, od antiky až do neoklasicismu 18. století s nějakýma odbočkama v gotice a tak, by se zajímalo vždycky spíš o ty neproměnné fenomény, o to, co je trvanlivé, udržuje se tam status quo, udržuje se tam určitý systém, určitý řád, takové neproměnné. Když to romantici začali mít zájem nejenom o ty plynoucí oblaka a o tu rozvostřenou mlhu a o ty skvrny, ale nejenom o tu přírodní proměnlivost a temperamentnost a tyhle ty věci a o emocionalitu, což je taky jako proměnlivá věc na rozdíl od nějakých spíš jako racionálních kategorií, ale i o ty prvky raně moderního světa, které jsou právě dynamické, třeba o vlaky. Tak tohle je od Williama Turnera déšť, pára, rychlost. My jsme tam ten vlak na první pohled skoro nenašli, ale opravdu tu je, na tom diagonálně pojatém mostě, přičemž ta diagonála vždycky taky ten obraz otevírá, rozpohybovává, zrychluje. Diagonála se hodně používala už pozdní renesanci v manýrismu, jakožto právě nějaký motiv dynamizace obrazu, otevírání a dynamizace obrazu, takže tady máme diagonálu, máme tady i ten kouř a mlhu a vodní kříž, jako zase určitý ty skvrny, měnlivosti, časovosti a ten vlak se řítí tou souvnacou dobu neuvěřitelnou rychlostí, že ano, jak už jsem párkrát zmiňoval, přibližně 30 km za hodinu, přičemž někteří lidé se domnívali, že takhle velkou rychlost neudejchají, že se zadusí, když pojedou takhle rychle, třeba 35 km za hodinu, protože ani v kočáře, ani na koni se tak nikdy jet jako nedá takhle rychle. A pro lidstvo to byl novej, nová zkušenost rychlosti, kterou do té doby nikdy neměli šanci zažít jako na sobě samém, na svém těle. Pak se zjistilo, že se neudusí a začali nejenom koukat na ty vlaky zvenku, jak tak jezdí tou krajinou, tou úžasnou rychlostí, a dokonce i začali se zase rozlížet i z těch vlaků, že jo, vykukovali z těch vagónků a ono to bylo takové dynamické, proměnlivé. Najednou pohyblivý obraz, jako prehistorie filmu. Jedete vlakem, koukáte z okna a vlastně vidíte film, protože se to hejbe.
No, no trošku, ne úplně. Ale jako teoretici filmu rádi mluví o vlacích, jako o tom, co trošku jako klestilo cestu tomu vnímání pohyblivého obrazu. Ono samozřejmě pohyblivý obraz se studoval i na takových různých jiných aparátcích, na takových těch kolečkách, na těch kinezistiskopech a tak, kde se dal evokovat pohyb už předfilmové době, a to se taky zkoumalo už od doby kolem roku 1800. Třeba takový zootrop. Ne, zootrop, no to je jedno. Takový váleček, musíte mít takovou kliku k tomu. V tom válečku máte třeba rozkreslený, rozfázovaný obrázek a koukáte tady skrz ty zdířky, skrz ty štěrbiny, a když tím točíte určitou rychlostí, tak se zdá, že tam prostě pádí kůň, nebo tady panáček běhá, nebo hlavička panáčkovi vždycky odskočí a naskočí, nebo nějaký čáp tam jde na procházku, nebo něco letí, nebo tak. Jo, a tyhle ty aparáty se používaly už před filmem a to taky jako patří. A právě ten zájem o ten pohyblivý obraz, nejenom o to, ten obraz toho statického, ale i o ten obraz toho pohyblivého a měnlivého, je taky zajímavým romantickým, řekněme, vynálezem. Nebo, no, romantickým možná úplně ne, ale vyskytuje se od té přelomové doby kolem 1800, kolem toho přelomu mezi vlastně sklonkem novověku a začátkem modernity. To je ta krizová, přelomová doba, doba revoluce, politických zvratů, zvratů v oblasti poznávání, umění, urbanizace měst, počátky nového průmyslu a tak dále a tak dále. Tak, takže třeba i v to, jako jak začala být právě oblíbená dynamika tahů, jo, takový tohle sice pozdější od toho Wilhelma Busche, ale přibližně od doby romantismu se do obrazu dostává právě i takový ten otevřenější, dynamičtější typ Štětcového přednesu, který dřív jako se moc nevyskytoval, vyjma třeba nějakých starých Benáčanů, jako byl Tizian a tak, ale moc se to nevyskytovalo. Takže vlaky a ta proměnlivost ovšem byla sledována třeba i v oblasti parků a zahrad. Takový ten klasický park, takzvaný francouzský, to je ta architektura pod širým nebem. Tam máte ty zastřižené stromky a když tam začne něco žít a proměňovat se, to znamená vyroste lísteček mimo ten stromek zastřižený třeba do kůžele, tak ho ušmiknem, aby to bylo furt stejný. Jo, nemusí tam vždycky být teda zastřížený geometricky, ale máme tam symetričnost, geometričnost, je to v podstatě architektura pod širým nebem ve Versailles, jako to rozložení, ten půdorys zámku je něco podobného jako půdorys té zahrady, principiálně, pravý úhly a tak dále. Ne vždycky. No a ta moderní nebo raně moderní zahrada, ta takzvaně sentimentální či anglická, nebo jak se tomu říká, ta počítá i s tou proměnlivostí, i s tím žitím přírody, s tím, že tam vyroste lísteček, spadne větévka, brouček tam umře. No, prostě i ten život a ta dynamika té přírody, to se tam záměrně nejenom nechává, ale tak se to dělá, aby to tak vypadalo. Takže neuděláme cestičku rovně, ale uděláme jí klikatě. Neuděláme tam symetrii, ale rozbijeme tu symetrii, rozbijeme tu geometričnost. Takže to se záměrně vlastně projektovalo i do toho nového zážitku parku, zahrady a spol. Oni ostatně to zahradní nebo parkové umění bylo tehdy brané stejně jako, že je to volné umění. Stejně jako malířství, sochařství, poezie a tak třeba Immanuel Kant ve své kritice soudnosti jako spis o estetice, tak velkou pozornost právě věnuje parkovému umění. To potom trošku se ztratilo, ale tehdy se parkové umění nebo parková architektura nebo navrhování zahrad bralo jako volná tvorba v podstatě. A říkalo se tomu mimo jiné občas ty sentimentální zahrady, že to mělo taky probouzet ty emoce, city, čili sentimenty. Mělo to působit právě na to proměnlivé v člověku, ne na rácio, ne na morálku, ne na takovýhle věci, na co měly působit ty klasické zahrady, ale na to měnlivé, na tu emocionalitu. Jo? Takže to měnlivé bylo jak v té zahradě, tak v té evokaci, kterou si odnášel ten návštěvník, nebo kterou tam zažíval ten návštěvník. Jo, viděl vodopád a měl pocit vznešena, viděl jeskyni nebo umělou zříceninu a měl pocit melancholie, viděl umělou poustevnu a měl pocit nějaký kontemplace a spol. Jo, to se v těch klasických zahradách jako nepěstovalo tyto věci. Tady třeba motivy takzvaného capriccia či pittoreskna, třeba u grafika Piranesiho. Zase je tam ten pohyb přírody, to, jak to přírodní postupně překrývá to lidské a zase, jak je to jako ten cyklický čas, jak si to ta příroda vezme tady ty
fragmenty architektur, fragmenty soch, tady pod tím máme tu kostru, už taky obrůstající, ale zase vyroste i zase ten lidský svět, ale to capriccio či pitoresknost právě se snaží pracovat s tím, ono se capriccio česky je to rozmar, rozmařilost, něco, co právě uhýbá rozumu. To, co není racionální, racionálně jako zdůvodnitelné, promyšlené, vyargumentované, logické, ale je to taková nápadité, fantazijní, působí to na emoce a tyhle ty věci. Los Caprichos udělal i Goya, takovej cyklus, nebo právě ten Piranesi. To capriciozno, ta rozmařilost, to iracionálno, ta fantazijnost, která ovšem souvisí i s těmi motivama časovosti, odumírání a i toho jakoby času v přírodě a toho, jak si ta příroda zase bere nějaký ty lidský produkty a tohle se mění. Tohle je velmi pěkná věc od Piranesiho, že jo? Což samozřejmě neřadíme k romantice, to je možná nějaký preromantismus, ale zároveň je to ještě i rokoko. Ale ono i rokoko už se tímhletím motivem těch sentimentů z toho vlastně z tohohle typu časovosti zabývalo. Tady máme tu proměnlivost přírodní u Pierra a Henriho Valenciana, což byl v 18. století francouzský malíř, který se zabýval právě už i skicováním, barevným skicováním v krajině při nějakých proměnlivých atmosférických jevech. To znamená, on si tam dělal třeba malý olejový skici mlhy, nebo mraků, nebo deště, nebo toho, co se děje ve větru, což dřív klasicisti taky nedělali. Proč by chodili si malovat něco ven, když oni měli malovat jasný, logický, obrazový rozvrh, řád, kompozici. Jo, ale ten Valencián zavedl i to skicování v krajině, a zároveň říkal, že se tomu musí věnovat málo času, protože je to tak proměnlivé, že třeba maximálně hodinu může člověk skicovat v krajině určitý typ atmosférického jevu, třeba nějaký ten déšť nebo vichr, protože pak už se to natolik změní, že ta skica přestává mít smysl. Nicméně ten Valencián z toho potom v ateliéru ještě dělal definitivní obrazy v takovém klasickém duchu, ale vlastně tu tradici toho plenérového skicování zavedl. Čemuž se ovšem později nevěnovali všichni. Třeba ten Kaspar David Friedrich většinou v krajině jenom si kreslil takový obrysy tuškou a k tomu si psal, jaký jsou tam barvy. Psal třeba světle žlutá, modrozelená a jenom si tam dělal poznámky slovně a pojímal to teda mnohem abstraktněji, když to třeba u nás Antonín Mánes a celá ta mánesovská rodina, Josef, Amálie, Kvído, jezdili na plenéry, třeba do Krkonoš nebo do svatého Jána pod Skalou. A tam si právě skicovali i tu temperamentní přírodní proměnlivost. Tak, tady máme třeba zase motiv vlaku u impresionistů, u Claude Moneta, který jako impresionisti se nevěnovali zdaleka jenom nějakým krajinkám, ale většinou, nebo často se věnovali právě vlastně průmyslový krajině, industrializovaný krajině. Máte u nich spoustu motivů továrních komínů, motivů nádraží, motivů lokomotiv, vlaků. U Moneta je toho hrozně moc, třeba jeho cyklus nádraží Saint-Lazare, kde on to totiž ale nemiluje hlavně jako tu kovovou kasli té lokomotivy, ale on maluje tu páru a ten kouř. Jo, to je zajímavý. A to by asi bavilo i romantiky, kdyby náhodou se toho dožili, což se nedožili. Ale takže Monet, Saint-Lazare, nádraží to pařížské. Jo, a takže hlavně ho zajímaly právě ty dýmy, kouře, páry, ať už je to ten kouř z toho spalovaného uhlí, nebo ta pára, která se odpouští, aby neprask kotel, ať už přímo na nádraží, nebo tady třeba pod železničním mostem. Byl to takovej zajímavý přístup, kdy vlastně tu měnlivost a časovost a momentkovost jakousi, což pro ty impresionisty obecně a dojmovost teda, což je dojem, je otázka právě času, dojem je otázka momentkovosti, samý dojmy, žádný pojmy, jak se říká, pojem je takový to stálý, trvalý, pevný, definovaný, logický, to je jak ta kostra ze železa, která nikdy nespadne, a ta spadne, pyramida spadne, ale pojem nespadne, ale dojem to je to měnlivé, to prchavé, to přecházející jedno do druhého a nestabilní. No, tak to zajímalo už teda romantiky, ale potom se to stalo i pro to další 19. století a 20. důležitý. Tady máme zase vlak pádící na obraze Adolfa von Menzla,
takového německého malíře, který prožil v podstatě celé 19. století, protože byl velmi dlouhověký. A zase je tady ten temperamentní ty tahy, do toho se hezky hodí ten kouř a ten pádící vlak. Tady vidíte, jak ta lucerna toho vlaku ještě je to jako rozmázlý, aby to naznačilo téměř jak v komiksu, jak to švihá, že jo. 40 km za hodinu možná už to dalo tady na dráze. To byl zážiteček. No, tady už máme pak futuristy, pochopitelně, na začátku 20. století, pro který ta proměnlivost byla taky důležitá. Nicméně ty se věnovali hlavně té proměnlivosti toho technologizovaného světa a tomu jako vzírání do té zářné technické budoucnosti. Ať už to bylo na obrazech, nebo třeba tady na fotkách od bratří Bragáliů, který fotili na dlouhou expozici třeba někoho, jak píše na tom psacím stroji, což je taky ta mašina. To byl taky symbol psací stroj tehdy. Ono nebyla symbol jenom lokomotiva nebo balón, ale právě nebo fotografický aparát, ale právě i psací stroj, najednou ta technizace textu, možnost jako novýho rozmnožování určitýho nebo přenášení toho. Ta technizace textu byla taky jako braná výborně. A ještě se jmenuje San, ten psací stroj, že jo. Toto nám osvítí tu budoucnost. Tak, to byla proměnlivost a důležitost proměnlivosti pro romantiky a jiné. Tak se to jsme měli. Vznešenost, skvrnu, symbol, proměnlivost, nevinné oko, to se spojovalo často přímo s tím Turnerem. Tenhle pojem vyvinul jakýsi John Ruskin, což byl takový teoretik a filozof a podobně, trochu asi o generaci mladší než Turner, ale byl Turnerovejma obrazama velmi nadšen. A ten říkal, že to, co je jako specifický a nejkvalitnější na těch jeho obrazech, je to jeho nevinné oko. To, že jako maluje tak, jako kdyby odboural při pozorování všechny konvence, všechny stereotypy, který se běžně k našemu vidění vztahují, protože vidění podle těch různých teoretiků je to samý vlastně jako jazyk, je to naučený jazyk. I vnímání se učíme v rámci určitý kulturní a historický situace, stejně jako se učíme mluvit, jako se učíme psát, tak i o vidění uvažovali třeba Goethe, nebo Jan Evangelista Purkyně, nebo Hermann von Helmholtz, nebo Arthur Schopenhauer, jakožto vlastně o naučeném jazyku, o jazyku z arbitrárních nenapodobivých znaků. Je to stejné, jako kdyby jsem psal nějakýma ideogramama nebo tak, tak to samé je vidění. A teďko je potřeba ty konvence a stereotypy vidění, vnímání a potažmo znázorňování odbourat, což není jednoduché, navrátit se k tomu takzvanému nevinnému oku, k oku jakoby novorozence, víceméně se dá říct, protože je toto innocent eye, jako to oko novorozence, jenom ten novorozenec ještě není zatížen těmi klišé, těmi stereotypy a konvencemi, který se postupně učí. No a vlastně Turnerovi se podařilo navrátit se k tomu oku novorozence, což je úžasný výkon. A to je přesně to, co podle Ruskina má výtvarné umění dělat. Odbourávat stereotypy a kliše a konvence, které jsou s tím naším vnímání světa z nějakých historických a kulturních a sociálních důvodů spojený. Tak, což zase to nevinné oko třeba souvisí hodně i s tím motivem rozostření, protože vidění to tak i jako funguje, že to naše vizuální pole je rozdělené na centrum a periferii. Centrum je to, co vidíme ostře a jasně. To jsou ty paprsky, které dopadají přímo do těch míst na sítnici, kde jsou ty takzvané tyčinky a čípky, ty nervové buňky, které vnímají barvy a rozdíly světla a stínu. Ale to je malinký místo na sítnici. A kolem je rozostřeno. Jo, takže většinou, a v oko ještě navíc těká furt. I ve spánku těká, my nemůžeme, oku neporučíme, jako zastav se. Ne. To je vlastně volně, naší vůlí nejsou pohyby oka 100% kontrolovatelné, pouze částečně, pouze z části. A ještě navíc máme tu obrovskou část toho rozostřené periferie v tom našem optivizuálním poli a jenom malinkou část toho centra, který takhle lítá. Jo? No a to je v podstatě to nevinné vidění, protože jako klasický obraz dělá všechno, že přesný, jasný obrysy, jasně zkonstruovaný prostor, perspektiva a tyhle ty věci, ale to jsou přesně ty záležitosti, které skutečně nikdy nevidíme, které se pouze vykonstruujeme na tom obraze, anebo se vykonstruujeme v tom mozku, kde interpretujeme počitky a děláme z nich vjemy, to znamená interpretovaný už počitky na základě právě toho, co jsme se naučili, jak jsme se naučili vidět, a on se vrací jako před to naučené vidění.
Tak to je to nevinné oko. Jinak ovšem nevinné oko je trošku, ta teorie o nevinném oku je trochu jiná než ty teorie o tom takzvaném subjektivním vidění. Ale v něčím jsou podobný. Třeba ten Jan Evangelista Purkyně říkal, že vidíme takzvaně subjektivně z toho důvodu, že to, co vidíme, vesměs moc neodpovídá tomu stavu světa, jaký i vizuálně opravdu je. Někdy vidíme věci, které nejsou vůbec kolem nás, a někdy naopak nevidíme to, co kolem nás je. Například zavřu oko, praštím se do něj pěstí a vidím hvězdičky. Jsou tu hvězdičky, nejsou. Tak to je takzvaný paobraz podle Purkyněho. A Purkyně si vyvíjel ve svém oku různým způsobem paobrazy. Třeba požíval nejrůznější chemické látky, zapojoval si do oka elektrický proud, způsoboval si závrat rychlým točením na takový jako centrifuze a pak si třeba zakresloval, co viděl. Tohle jsou různý typy paobrazů, který Purkyně viděl po požití některých látek a tak. Ten elektrický proud v oku nebyl dobrý nápad. To oko už potom nemohl používat při experimentech ani jindy, jako vlastně neviděl na ní. Ale jinak teda právě to, že ta sebetvorba v rámci vidění, že to vidění není jako odraz vnějšku, ale do značné míry je to naše tvorba. Jo, je to naše tvorba díky tomu, že my interpretujeme ten vnějšek a to, co vidíme, je něco odlišného od toho vnějšku a do značné míry si to sami vytváříme. Je to podobné, jako jsou teorie nebo filozofie o fenoménech v rámci kritiky čistého rozumu u Immanuele Kanta, to, s čím se běžně potýkáme ve svým poznání, ale i vnímání je fenomén, nikoli nějaký ten objektivní věc o sobě, ale je to ta směs mezi tím vnitřkem a vnějškem, tak i v tom zraku a sluchu a podobně, a zřejmě i čichu a hmatu a spol. Máme vlastně jakýsi fenomény, které do značné míry vznikají sami od sebe. Ta počitkovost, proměnlivost, subjektivní vidění se paradoxně někdy dostalo i do sochařství, tady třeba k Medardu Rossovi, který se snažil dělat vlastně sochu proměnlivosti, což zní úplně jako nesmyslně z hlediska klasického, protože socha měla být vždycky klasicky ta statuární, harmonická, vyvážená, stálá, pevná, tisíce let měla činit někde kolem pyramid a tak. A najednou Medardo Rosso si z vosku a sádry a tak plácá, tak jako ty krásný, úžasný sochy jako toho měnlivého. On tomu říkal teda impresionistický sochařství. Nicméně, proč jsem to dal sem? Jo, že tam jako se taky promítá jakýsi to nevinný oko, či jakási ta proměnlivost toho věmu. Ten Medardo Rosso je úžasný teda výtvarník, který právě hodně využíval těch netrvanlivých materiálů, toho vosku a spol, a neodlejval to vždycky nutně do bronzu nebo do sádry. Dělal takový třeba i skupiny, jako vždycky to vypadá nějak tak rozmázle, rozvostřeně. Je to velice zajímavý. Taky používal fotografii k tomu a ty fotografie, když mu vyšly pěkně rozostřený záměrně někdy, tak podle toho ještě dorozostřil tu sochu. Když mu přišla málo rozostřená, málo jako subjektivně a dojmově pojatá, tak s pomocí té rozostřené fotografie ještě dorozostřil sochu. Tohle jsou třeba i figurální scény jakoby z ulice nebo z omnibusu a tak. Takže taková ta momentkovost a proměnlivost a ta jakoby rozostřenost toho našeho vizuálního pole a to těkání oka a ta sebetvorba v našem vidění, ta samotvorba, že to, co, že víc vidíme díky tomu, metaforicky řečeno, ne díky tomu, co do oka vchází z vnějšku, ale díky tomu, co z oka vychází jakožto z určitého reflektoru ven. Jako to je metafora, že naše oko je spíš projekční, spíš jako záležitost projekce, že zevnitř, jako kdyby jsme měli hlavu jako tamhle ten dataprojektor a oko bylo tamhle to a my bychom si vysílali do světa ty své obrazy, ale jenom pro nás teda platný, že jo, ne, že je uvidějí ty ostatní. Jo, tak to bylo o tom nevinném oku, popřípadě i o subjektivním vidění. V Omlze už jsme si toho říkali dost, některé jiné přednášce, tak i William Tern pochopitelně měl tenhle ten vjem mlhy, ten omezený výhled, takový to, že mlha je zase tím vlastně tím plátnem, na který se můžou projektovat ty naše vnitřní představy a vnitřní obrazy, tak o tom jsme měli samostatnou přednášku o mlze, jestli si vzpomínáte někdy, začátkem semestru to bylo, ale je to v nahrávkách, takže mlha byla zajímavá.
Krásný taky v případě Turnera je motiv protisvětla, že on jako dává světlo, ne jako ten klasik, kdy to světlo jde zleva nebo zprava, aby to dobře plasticky dělalo ty tvary, aby tvar, ať už je to figura nebo džbán nebo stůl, aby z jedné strany byl osvětlený a z druhé stín, aby to hezky prostě dělalo tu plasticitu v tom obraze. Ale on často maloval protisvětlo, který nás trošku oslepuje a zároveň ty stíny se jako vějíř rozcházejí, protože když máte slunce proti sobě, tak stíny nejdou jedným směrem, ale jdou vějířovitě se rozchází, jako vějíř, který se otevírá směrem k vám a tím se vám i ten svět jakoby mnohem víc otevírá, když vypadá vlastně jako otevřený vějíř. Takže tyhle ty motivy proti světla u Turnera jsou velice zajímavý, popřípadě třeba motivy zrcadlení často má. Někdy i je to poměrně paradoxní, že tohle je nějaká kravička pasoucí se na louce, že jo, pod nějakým zámkem a přitom se zrcadlí, jako kdyby stála v louži v tom. Ona tam samozřejmě mohla být nějaká voda, o to nejde, ale ten motiv zrcadlení, jakožto jakýsi zdvojování obrazu, souvisí to i s legendou Narcise, že jo, z toho zamilování se do vlastního obrazu a s tím, že odraz na vodní hladině byl třeba už u Platona chápán jako ten pravdivý typ obrazu, ten physei icon, stejně jako stín nebo šlápota nebo tak, tak tady máme jednak jakýsi zdvojení obrazu, jakýsi narcisovský zamilování se do odrazu a i jakýsi jako odkaz k tomu takzvaně pravdivému, přírodnímu, fyzickému physei icon, jak to říkal Platon v tom svém dialogu, sofista, myslím. Kde rozlišuje mezi těmi umělými lidskými technej ikon a těmi přírodními důvěryhodnými fyzej ikon. Tak ten motiv odrážení se, zdvojování obrazu, což je zase určitý dvojnictví, že jo? Jak jsme mluvili minule o dvojnictví, tak to není to tak zjevný dvojnictví, ale trošku je tam taky. Tak to najdeme u Turnera taky. Takže protisvětlo, mlha, zdvojování obrazu, to znamená ta otázka, co je obraz a co je odraz. V češtině to tak hezky zní, obraz a odraz. Německy bild a abbild. Teda anglické odraz. Jak? Aha, tak to tak hezky nezní, jako picture a reflection se tak hezky nerýmuje. Ale jako obraz a odraz, báječné téma. Tohle zase ty mlhy u Moneta a impresionistů, pavilon mlhy na Expo někdy kolem roku 2002, kde lidi si vzali ty gumovky a pláštěnky a mohli se procházet mlhou a mít úžasný zážitek z toho, že nevidí nic, že mlze. Tady jsou ty oblaka od Hovar a od Luka Havarda, který začal jako vlastně první vytvářet jakousi to encyklopedizaci útvarů mračen, čímž byl tak nadšený ten Goethe, mlha u symbolistů, tady u Jamese Whistlera, jenže nejznámější, to jsou šedou matkou, jak ve filmu Beanie, Mr. Bean totálně zlikviduje ten obraz, takový ten symbolista americký, který působil v Anglii, a dělal takový ty stříbřitý a šedý odstíny a ty nocturna a tu náladovost, trošku bychom to našli i u Holanďanů už 17. století. Takže tyhle ty motivy toho mlžna, náladovosti, toho, že ta mlha je tím projekční, tou projekční plochou pro ty naše představy a zároveň omezuje to naše reální vidění, ten náš reální pohled dovnějšku a tím se vlastně zapíná ten vnitřní pohled, ten subjektivní pohled dovnitřku. Tak to u toho Turnera najdeme. Jinak oblak v historii třeba, anebo nějaký atmosférický jev je tady u Koredža, pozdně renesančního malíře, kdy do oblaku se jednou taky proměnil Zeus. Jak on vždycky, když sváděl pozemské ženy, tak se proměňoval. Třeba když sváděl Danae, tak se proměnil ve zlatý déšť. Když sváděl Evropu, proměnil se v býka. A když sváděl Lédu, proměnil se v labuť. A když sváděl, teďko nevím právě, kterou dámu, proměnil se v oblak. A takhle Correggio namaloval dia, no oblak, prostě takový, tady má tlapku. Je pěkné, že oblak má i tlapičku, kterou se může takhle přichytit toho světského světa. No. Ono o motivu oblaku a mlhy najdeme něco u Homéra, o tom, že jako bohové se snášejí v oblaku mlhy mezi pozemšťany, aby je ty pozemšťani neviděli a potom zasáhnou do toho reálního dění. Třeba když chtěli obětovat Ifigénii, předtím, než vypluli na moře Řekové do Troje, tak podle jedné legendy se Artemis snesla v oblaku, popadla Ifigénii, dala na oltář místní láň, tu pak podřízli a Ifigénii si odnesla do svého chrámu. Což ovšem není ta homérská verze, ale verze od někoho jiného, ale že to božstvo se takhle vždycky snese v tom oblaku, něco udělá a zase se odporoučí.
i s oblakem. No, zase ten motiv té neviditelnosti, to bychom našli i u jiných romantiků a tak, to teďko nebudeme víc rozebírat, o mlze jsme mluvili, takže to jsme měli imaginaci, vznešenost, skvrnu, symbol a alegorii, hieroglyf, proměnlivost, nevinné oko, mlhu a teďko k otázce příběhovosti, která taky v romantismu je docela důležitá, ale že v romantismu jako z hlediska narace, z hlediska obsahu, z hlediska příběhu se vyskytuje zase nějaký jiný typ toho vyprávění než v tom klasickém obraze. Ten klasický se snažil odvolávat často na tu vznešenou historii antickou, mytologickou, homerský tyhle ty příběhy a tak dále. Když to ten romantik se snažil jako vytěsnit to klasické, to antické, homérské a tak. A snažil se hledat ty příběhy a ty zápletky jinde, jako třeba tady Nibelungové, u nás ty rukopis Králové dvorský a Zelenohorský, ve Skotsku písně osiánské zpěvy. Takže často se taky teda pracovalo s falzama, který se snažili jako tu historii a poměrně nějaký ten, potažmo jakýsi ten velký, jako kvazimytologický narrativ hledat jinde než v té antice. Ale často to byla vlastně jako taková planá nápodoba té antiky. To znamená, každý příběh musí mít svého pěvce. Takže v homerských eposech je to Homer, v těch rukopisech je to Lumír, v osiánských zpěvech je to Osián. Dobré je, když je slepý. A to se mu drnká na tu harfu. Homer byl slepý. Lumír byl slepý, Osián byl asi taky slepý. Potom vypráví o tom hrdinovi, který ho někdo zradil a zavraždil. Nebo přinejmenším. Takže v homerských je to víc záležitostí, ale třeba takový to klíčový bude ten Achilles. Ten teda není zrazený, ale tak. Tady je to ten Siegfried, u nás je to buď to Ctirad, nebo Záboj, nebo Slavoj, nebo který. Jo, ta struktura, to schéma je obligátně furt jako opakované. Někdy jsou tam jako zlomky těch skutečných jako mimo antických mytologií, ale většinou je to tak jako dotvořený do toho tvaru, který je obligátním vlastně obligátní ve své struktuře nápodobou toho klasického. Jenom je to převlečený. Jo. Nemají na sobě togu, tuniku, to koště na hlavě, takový to antický, myslím, ale mají na sobě jako nějakou medvědí kůži nebo rohy na helmě. Ale je to jenom otázka jako výměny kostýmů, výměny kulis, ale strukturálně tyhle ty hrdinsko-pěvecký příběhy jsou furt stejný. A nebo si berou jakoby za téma tu prehistorii, o který se sice tehdy nějak nic moc nevědělo, ale byla pro ně fascinující. Tady třeba malba nebo akvarel od Johna Constable, což byl takový souputník toho Turnera, taky anglický krajinář, na té malbě Stonehenge, což je záležitost, který si doposud jakoby nikdo ani v literatuře, ani psaní o historii, ani v obraze vlastně moc nevšímal. Brali to jako, že tam jsou nějaký šutry, o který se nezajímáme. Není to ani kostel, ani tam nebyl Hadrianus, nic takového, tak co bychom se tím zabývali. Ale do toho romantismu teda vstupovalo i tohleto téma. Viděli jsme předtím i tu mohylu namalovanou od toho Káruse, kde byly taky nějaký ty megalitický záležitosti. Tady teda máme tyhle ty záležitosti od Konstebla a těma jako megalitama to se najde i u Friedricha, u nás třeba i u Mikuláše Alše, i na jeho cyklu Vlast v Národním divadle, když ten hrdina už odchází jakoby do té věční slávy na tom posledním výjevu, kde je ta Morana, a on odchází mezi menhirama, že jo, nebo mezi megalitama. Ne, že by Aleš byl romantikem, ale jen takovým novoromantikem trochu byl. No, takže, ale mohla to být i novější historie, jako když třeba Menzel maloval takový ty cykly obrazů o tom, jak velkým panovníkem byl Bedřich II. Veliký před 100 lety, tehdy, když to teda Menzel maloval. U nás by se malovalo zase třeba o Karlovi IV., v Německu o Friedrichovi Barbarosovi, a tak dále, a tak dále. Takže různý takovýhle typy jako jiných příběhů, než byly ty klasický, a to je taky poměrně známá věc a souvisí to i s jakoby s průkopnictvím nacionalismu v romantické epoše, který se zvrhlo samozřejmě i v nacizmy. Tak, co tady máme dále?
Tak to jsme měli jiný typy příběhů, jiný typy narací. O tom by se dalo mluvit ještě mnohem víc, třeba inspirace Shakespearem, inspirace legendama o Faustovi, inspirace tou neklasičností. Má to trošku jiný typ vyprávění, ale nemůžeme to teďko víc rozvíjet. Tak teďko celostní dojem, což je termín, který se rozvíjel taky spíš v té německé teorii umění kolem roku 1800, takzvaný total Eindruck, čili celostní dojem, že to, co má krajinář, ale obecně možná i romantický umělec, třeba i v poezii a tak, evokovat nebo implikovat v divákovi a čtenářovi, není nějaká jako konkrétní, jasná, jednoznačná, taková ta alegorická výpověď, ale která má nějaký svý detaily nebo důraz na detaily, ale právě ten celostní dojem. Je zajímavý, že tomu se věnovali třeba i přírodovědci jako Alexander von Humboldt na svých cestách, nejenom, že měřil tlak vzduchu, zjišťoval složení vody, zjišťoval, jaká je tam vegetace, jaká je tam, jaká zvířena tam roste, ale třeba ve svých spisech o těch krajinách zkoumaných, vzdálených, mluvil o tom, jakou to tam na něj dělalo, jako, jaký to vyvolávalo pocity, jaký měl estetický dojem, jaká byla nálada ovzduší, nejenom jako složení a tlak ovzduší, ale o náladách. On právě Humboldt psal i o náladách a o pocitech. Přitom to byl takový ten vzor toho raně moderního přírodovědce. No, tak to vlastně jakože vnímal tu zkoumanou krajinu právě celostně, ale tahle ta celostnost by se mohla promítnout právě i do krajinomalby, do poezie a podobně různými způsoby. Nejenom tím, že něco rozostříme, zamlžíme nebo mluvíme o náladách a pocitech, ale třeba tím, že využijeme i takovejhle typ jako zvláštní perspektivy, jako ten William Turner na svém obraze Říma, kde vlastně neudělal správně perspektivu, tu lineární, zbíhající se do jednoho bodu, ale s pomocí kamery obskury s nějakým čočkou typu rybí oko, vlastně udělal takhle, tohle samozřejmě bylo rovně ve skutečnosti ten balkon, ale on udělal tak s pomocí toho rybího oka vlastně takový ten objímající pohled, jo, jako kdyby opravdu dělal takový ten celostní dojem z toho Říma, a ne jenom něco, co směřuje k tomu jednomu konkrétnímu bodu. Jo? Do středu teda toho svého výjevu samozřejmě umístil co jiného než Rafaelovu Madonku, jakož takový ten středobod té historie a té slávy, ale hned vedle dal něco, co vypadá jako malba od Loréna a potéžmo teda od něj, protože on tím malířem Lorénem, který působil v Itálii v 17. století, tak tím se Turner hodně inspiroval. Tak tady máme jakousi dominantu toho Rafaela, ale kolem se jako náruč vlastně rozprostírá ta deformovaná perspektiva. On vlastně využívá perspektivu spíš jakoby na kulový ploše, ne euklidovskou, ale jako, jo, chápete to, jo, jo. Tak, rybí oko v podstatě, no, pará. Takže tím se taky dá dělat takový ty celostní dojmy, takový total Eindruck, celostní výraz, celostní dojem. Pak zajímavý je motiv vlny, který zase souvisí samozřejmě s tou dynamičností, proměnlivostí, ale vlastně to dělá i nějaký typ ornamentu v tom obraze, protože ta vlna může se jako pojímat takovým tím meandrovým ornamentem nebo takovou tou esovkou. A ta vlna byla zajímavá i pro jiný malíře později, když tady máme, nebo i před Turnerem, tady máme vlnu, nicméně ne na moři, ale vlnu z lidských těl u Williama Blakea. Blake byl básník a grafik, preromantik, který si vytvořil, psal takový ty zpěvy nevinnosti, zpěvy povinnosti, jako kdyby vytvořil i jakýsi svý typ, své náboženství. Tohle jsou zrovna jeho grafické ilustrace k Dantovu peklu, kde je takový ten prout milenců, je tam někde i ten, no, o čem píše prostě tam Dante, ale je tady vlastně i tady jako jakýsi splynutí, není to takový jako, jak bychom si představili peklo, že tam všichni budou úpět, naříkat, křičet, nebo já nevím co, ale je tady takový, je to takový trošku peklo nebe. Jo, tady jako, on to měl mnohem jako komplikovanější ten systém a neodděloval tolik jakýsi ty kontrasty od sebe, William Blake, ale naopak je propojoval. No a to, čím se dají kontrasty hezky propojit, je právě třeba ta vlna, ten motiv vlny. Máme třeba hezký motiv vlny od Gustava Klimta, secesního malíře, v pavilonu Secession ve Vídni, což je taková ta úplně exemplární secesní architektura. A tam je takzvaný Beethovenovský vlys, malba
kolem dokola od Klimta, na který tak jako proudějí ty figury a proplétá se do sebe život a smrt, minulost a přítomnost, monstrozita a klasičnost. Všechno se tam v jednom proudu tak jakoby proplétá a ta vlna právě umožňuje tohleto trošku jak Ying a Yang vlastně, jo, ale o tom tehdy v Evropě ještě nic moc nikdo asi nevěděl, ale vlastně se v tom motivu vlny jako proplétají a doplňují a neoddělují přísně ty kontrasty. Známe to samozřejmě později od Goga, který ty vlny teda by namaloval i na nebi, i na poli, i Cypříš je vlna, kostel je vlna, člověk je vlna, všecko to do sebe tak jako zapadá. A jeho obrazy, které byly trošku ztracený, ale znovu je objevil Henri van de Velde, belgický výtvarník, tak ten právě si na tom považoval hodně toho motivu vlny a ten motiv vlny od Goga přinesl do secese. Ten van de Velde, toho si tady ukážeme, Henri van de Velde. Belgický malíř, návrhář, no a tak dále. A nějaký obrázky. Hezký obrázky. No, on jako navrhoval i věci do architektury, i věci do designu. Jo, a tam ten motiv toho vlnění, ať už je to nějaký mořský vlnění, vlnění vegetace, vlnění toho života a smrti. Jo, tyhle ty věci vlastně v tomhle typu secese jsou dost zjevný. Právě v té belgické secesi a francouzské secesi. Třeba ta rakouská secese pracovala víc jako s nějakýma geometrickýma prvkama, ale to nevadí. Tak tady přes Henriho van de Velde se nám dostaly Gogovy vlny až do secese. Taky se vlnama zabýval třeba i realistický malíř. Realisticko-socialistický malíř Courbet, který vycházel z toho idealistického socialismu Saint-Simona a Schoenfleryho a dalších, nikoli z marxistického revolučního návrhu. A ten motiv vlny u Courbeta zase souvisí s jeho zájmem o hmotu a o tíži. Protože on vlastně kvůli tomu si z něj dělali i ostatní legraci, že ty jeho figury vždycky vypadají hrozně těžce, jako loutkovitě, nepohyblivě, ale on právě vlastně ten realismus, tu realistickou malbu pojímal tak, ne, že má zobrazovat jako to, jestli tamhle je nějaký dělník nebo onde nějaký, to je jedno, ale že má zobrazovat to, co je jako tím základem světa, což je nějaký typ materiality, materie. Materie je hmotná, proto ty hodně maloval třeba jeskyně, kameny, hlínu, půdu a takovýhle věci, které právě mají v sobě tu hmotnu, tu tíži a tu tíži a spol sledoval i v těch motivech té vlny, která vlastně dělá něco podobného jako tu jeskyni. Takový, když maloval ty jeskyně, tak mají podobný tvarový charakter jako ty vlny. Jo, to když se podíváte na jeskyně od Gustava Courbeta, kterých je docela hodně, tak to jsou prostě takové jako vlny, ale vlny v kameni, vlna, která skameněla, vlna, která už je nějaká definitivní, když to ta vlna na moři je taková takový ten rodící se tvár. Nicméně obojí je o té hmotě, o té tíži, o té tak, o tomto. Tak se na vlnu dá taky nahlížet. Zajímavé je, že třeba i norský spisovatel, no, švédský Strindberg, vyjma toho, že teda psal romány, tak byl i amatérský malíř a často taky maloval vlnu. Což ovšem třeba pro ty Skandinávce mělo možná nějakou zase ještě další význam. Pak máme téma skici, skicovitosti, návrhovosti. To už jsme trošku zmiňovali, tady máme, že jo, tu skicu od toho Turnera, kdy taky důležitá je tam ta dynamika tvaru, ta dojmovitost, pastóznost. Nicméně to navazuje trošku i na oblibu skicovitého malířského přednesu v 18. století, tady třeba od Malberče. V 18. století už nešlo třeba sběratelům o to, aby vždycky měli tu takzvaně jako definitivní malbu, ale aby měli takovou tu stopu toho rukopisu umělce. Takže nějaký výtvarníci, jako třeba ten Malberč, prodávali něco, co se prezentovalo jako skica, ale vlastně už z toho neměl vzniknout definitivní oltářní obraz nebo definitivní portrét nebo definitivní mytologický obraz. Ale mělo to v sobě nést ten punc tý živý temperamentní skici. Jo, tak to dřív by o skicu nikdo moc nestál ve svých zámecký sbírce nebo arcibiskupský sbírce nebo tak, ale v tom 18. století, jak se to tak lámalo mezi barokem, rokokem, osvícenstvím, preromantismem, libertinstvím, sentimentalismem, tam to byla taková zvláštní směs
18. století. Takže bys tam našli právě tu zájem o tu skicovitost. Hodně to třeba dělali benátský malíři, třeba Guardi, který, oni to trošku byli takový pohlednice z Benátek, který se hodně kupovali doboví anglický turisti v 18. století, ale taky na nich oceňovali tu jejich temperamentní skicovitost, takovou jakoby, a právě se o tom říkalo, o té skicovitosti, že to je taky takové kapričiózní, takové rozmarné, takové jako neupravené, a to, že je na tomto úžasné, ta neúpravnost, ta rozmarnost, ta živost, proměnlivost, jo, a to oceňovali právě třeba na tom Guardim, kdežto podobně jeho současník Canaletto, ten dělal takový ty detailní, hodně přesný malby Benátek, takový topografický, s pomocí taky kamery obskury a tak, ale Guardi dělal i ty, tak za to tady máme ještě Capriccio, Capriccio, no, bez mezery samozřejmě, jo, a tady jsou ještě ty capricciózní věci, kde je ten rozklad architektur, to, jak ta příroda si to zase bere, jak to žije, jak se to převrstuje, jak je to v neustálém pohybu, proměnlivosti, temperamentnosti, tohle je pěkné Capriccio, ano. Tak to bylo třeba oceňovaný a je to podobně jako ta skica, to bylo taky braný jako něco, co je proměnlivé, temperamentní a může být i sochařská skica, který se už jen říká Bozzetto. Je zajímavý, že třeba i neoklasicistní sochař Antonio Canova vytvářel takový krásný hliněný Bozzetta jako studie, ale on se ten jakožto neoklasicista se nezabýval tím, že bude tesat ten definitivní útvar v tom mramoru. Na to měl žáky a dělníky. On udělal to Bozzetto, pak ještě lepší Bozzetto, pak model, ten se vodil do sádry. No a ty dělníci a žáci si to odměřili kružítkama, měřítkama a tak a vytesali to do mramoru podle toho, jak mistr chtěl. Mistr k tomu pak přišel a je to. Jo, tak to neoklasicista, tomu šlo o tu ideu, že jo. A ideu nejdřív přenesl do té skici, či do toho Bozzetta a někdo to za něj udělal do mramoru, když už teda měl peníze na tu dílnu. Ale od toho Canovy se právě dochovaly i tyhle ty skicovitý Bozzetta a dokonce se dostali do sbírek. Dřív se to moc neschovávalo, vyjma toho, že se to používalo v dílně jako návrhy, jo, jako studie, podle kterých se pak něco dělalo a pak se třeba vyhodili. Ale od Canovy se právě dochovali, dostali se do nějakých muzeí a sbírek a jsou oceňovaný zase pro tu svou temperamentnost. Že jo, není to dělaný všecko jenom prsty, ale i takovou tou špachtlí, která je taková ta řebenovitá. Můžete mít buď špachtli s obloučkem, rovnou špachtli, řebenovitou špachtli. A to plácání se v té hlíně, to je úžasná věc teda. Jo, to hnětení, to je stejně, jako když hnětete ty barvy na tom obraze. Takže ta skicovitost byla oceňována. U nás, jak jsem říkal, ty skici třeba v krajině dělala ta rodina Mánesů, ale pracovali třeba s akvarelem úplně jinak. Tady od Antonína Mánesa, to byl otec Josefa, je akvarel, který ovšem není to zapouštění do toho mokrého papíru, jako v té Anglii, ale je to vlastně využívá i ty šrafůry a je takový přesnější. Že do skicovitých útvarů se nakonec dostávaly i věci třeba od Cézána, který klestil cestu kubismu a abstrakci a modernímu umění. A nebo u nás třeba krásné věci od Antonína Waldhausera, který rád pobýval v krajině, chodil krajinou, byl to takový věčný tuák, který odmítal mít nějaký stabilní místo, i když mu ho nabízeli. A živil se teda u těma definitivama, ale pro sebe si v krajině často maloval třeba, to už jsem zmiňoval, že jo, byl vášnivý kuřák doutníků. Doutníky se prodávaly asi v takhle velkých dřevěných krabičkách s dřevěným víčkem. No a on jel na ty dřevěný víčka. Tohle je ve skutečnosti malinký. Jo, tohle je... Na tom víčku z doutníkový krabičky. Někdy třeba pomaloval i kámen. Kolem roku 1880 udělat malbu na kámen. To bylo naprostá avantgarda. Bohužel o tom nikdo nevěděl, protože to on dělal pro sebe. To byly takový privatissima. Jo, ale byl úžasný takový experimentátor a nezabýval se jenom těma dalekýma výhledama, ale že třeba, když byla cesta hliněná, rozježděná, vozy rozšlapaná, tak si namaloval ten kus tý rozšlapaný hlíny.
si prostě místo toho, aby koukal do dálky, tak sklopil oči k tomu reliefu té hlíny a hrozně ho to z malířského hlediska zaujalo. A ono to opravdu zajímavé je, tak Antonín Waldhauser, mimo jiný je to potomek jednoho toho husitského reformátora, proto se taky jmenuje pořád Waldhauser. Tak, takže to jsme měli skicovitost, zase je to ta otevřenost té skici, ten divák má mnohem víc zábavy, když si tu skicu dotváří. Zájem o krajinu v romantismu obecně pramenil jak z toho obratu jako rusovského zpátky k přírodě, k přirozenosti, k divochovi. Jean-Jacques Rousseau vycházel i do těch neupravených, nekulturních divokých Alp, vyšel z města, opustil jakoby tu civilizaci na hodinku, a reflektoval právě i tu divokost, neupravenost, nekultivovanost, ve který hledal zase nový zdroje vitality a spol. I že i Goethe takhle vyrážel, že jo, do těch Alp a podobně, a tady nadšeně se svým kamarádem koukají na ty na ty rozeklané vrcholky, na tu nekultivovanou krajinu. Tady za nima jdou ty nosiči s batohama. Ty jsou teda trošku zemdlelejší a nejsou tak nadšený, že jo, ty si musí otřít čelo, ty nesou bagáž Goethovi a jeho kamarádovi, ale Goethe tady nadšeně, dokonce i pes je nadšený vlastně z té rusovské divokosti pravděpodobně. Tak, vidíte, že nebylo Nordic walking, ale jenom jedna ruka walking, měli jenom jednu ruku s bodcem do hor, ještě neměli dvě hůlky. A nosiče, to se používalo často to. No tak, takže ty cesty do krajiny, tady Jean-Jacques Rousseau zase, takže to jenom k tomu obratu ke krajině, protože krajina se stala v 19. století, někdy se o něm mluví jako přímo o století krajiny, se stala najednou jako tím nejdůležitějším vlastně malířským oborem. Dřív nejdůležitější v té klasické době byla takzvaná historická malba s tím znešeným tématem, buď to antickým, nebo mytologickým, nebo náboženským. Ale najednou od počátku 19. století to začíná převrstovat ta krajinomalba, protože se to bere jako něco, co může právě mít v sobě ty evokace, citlivost, sentiment, subjektivitu, romantiku, hieroglyfičnost a najednou ty ostatní ožánry malířství, které dřív byly důležitější, se dostávají na chvost a ta krajina začíná být vlastně nejoblíbenější jak mezi běžnýma divákama, tak mezi nějakýma teoretikama, umění, estetikama a tak, a přikládají vlastně nejvyšší vážnost právě tomu krajinářskému motivu, tomu krajinářskému obrazu. Je to takový obrat ke krajině, což potom zase od začátku 20. století to mizí a ten obrat krajina mizí, dokonce dneska se už krajina ani, nebo krajinomalba, nebo něco takového nevyučuje na akademiích často. Ještě třeba před 25 lety byl ateliér na pražský AVU, krajinářský ateliér, dneska už tam není, protože se to bere jako pasé. Co s nějakou jako obrazovou reflexí krajiny, tak můžeme tam motat nitky v krajině, nebo zamýšlí s tím, udělat jako tu akci, nebo zasazovat stromy, ale jako ta obrazová reflexe, no to je kýč, to je kýč, to víte, to je hrozně kýč. Já myslím, že není, že je to škoda, ale tak to krajinářství často jako narazilo, dokonce i v tom 19. století byly takové mezery, kdy ten krajinářský ateliér třeba na té pražské škole jakoby výtvarný nebo na těch akademiích chyběl. Byly takový, no, dobrá. Tak teďko máme motiv zlomu, ztroskotání, rozlomení, rozbití, přelomu, krize. To všecko se taky může dostávat do toho obrazu, třeba v těch motivech toho ztroskotání na moři, nebo nějaká propast ve skalách, jakožto zlom, nebo další ztroskotání na moři, nebo tady rozlemené ledy v ledovém oceánu a tam ta malinká ztroskotaná loď, nebo zase ty propasti na Rujáně, ze kterých ční jak nějaké polámané věže, ztroskotané katedrály, ty křídové útvary, které tam samozřejmě ve skutečnosti takhle nejsou, protože by nevydržely ani dva dny, protože ta křída takhle nedrží. Jsou tam křídový útesy na Rujáně, to jo, ale neční jak nějaký gotický fiály. Tak to už jsme taky brali, ty propasti. V podstatě všecko ta propast a zlom je i o tom zlomu jako revoluce. Revoluce byla chápaná jako přelom, zlom, propast, ze který může něco vylízt zajímavého, anebo taky ne. I ty němečtí výtvarníci nejdřív francouzskou revoluci oslavovali. Třeba Beethoven, že jo, původně jednu svou symfonii připsal Napoleonovi, tu vítěznou heroiku, heroiku, to měla být pro Napoleona, myslím, nebo nějaká jiná.
ale potom, co ty války tak nějak tak škrtnul věnování Napoleonovi a dal tam někomu jinému. Protože, takže jako takový to, taková ta naděje a ztroskotání, takový ten vzmach a zoufalství, takový ty dvě strany toho zlomu, jo. Nejdřív se vzedmeme v nějaký dynamice a pak najednou přijde to zoufalství, ta propast, anebo taky ne, to je otázka. Takže s tím souvisí ty motivy zlomu, to je další škatulka, takže to jsme měli vznešeno, imaginace, symbol, proměnlivost, subjektivní vidění, dojem, vlna, skica, význam krajiny a krajinářství v 19. století, motiv zlomu, přerušení, revoluce, katastrofy, ztroskotání, potom ty otázky světla, že u Turnera je úžasný to jeho protisvětlo a ten vějíř stínů, který vlastně otevírá obraz proti nám, ale není jediný, který maloval ty protisvětla, tady to je zrovna v nějakém parku, ale proti světlo třeba u Friedricha je ta žena vlastně adorující, vycházející slunce, či žena ve slunci s tím gestem vlastně modlitby či adorace, takže tam je taky to proti světlo. Pak bychom ty motivy toho tý záře a toho povstávání čehosi nového ze záře našli třeba i u toho Williama Blakea v těch jeho obrazových komentářích, ty jeho vlastně nový náboženský koncepce, kde stvořitel, kreator je podle Blakea vlastně ten zlý bůh takového toho newtonovského typu, ten geometr, který rozměřuje ten kosmos, dělá tu organizaci, dělá pravidla a normy, když to ten dobrý bůh je takový ten kristovský, ten spasitel, ten který je ten soucitný, jo, ale ten geometr, který rozměřuje a zakládá kosmos, svět, jakožto nějakou rozparcelovanou, jako nějaký rozparcelovaný řád, tak to je vlastně ten negativní. Tak tady máme zrovna toho newtonovského kreatora, což v té době byl ten Newton, který byl považovaný za toho zakladatele vlastně novýho typu poznání, tak byl téměř bohem pro některý osvícence a revolucionáře. Tady je návrh Newtonova kenotafu či pomníku od Boileau, takového osvícenského architekta. To mělo být prostě kulovitý tvar, který naznačoval celek. Uprostřed mělo viset obrovský model sluneční soustavy, který zářil všemi směry a vyjadřoval právě to záření toho nového typu racionálního poznání. A tady měly být ty, co to obdivujou. Tady to malinký, to nejsou nějaký jako skvrny na papíře, to jsou lidičky. Takže to měl být poměrně velký projekt jakoby toho kvazi chrámu vlastně racionalistického poznání, chrámu rozumu. Oni v osvícenství nebo za revoluce se dokonce jako měli zakládat jakýsi chrámy rozumu. Jo, tak tohle byl návrh, to se nerealizovalo, ale ten motiv záření tady je a tady zase září ten racionální rozvrh. Nicméně tohle to teda podrobuje kritice třeba ten Blake, že jo, který to je ten zlý geometr. A nebo jsou tady ty adorační věci. Ty v tom protisvětle navazoval Turner trochu i na toho barokního malíře klasického Claude Lorraina, Lorrain, který byl sice francouzského původu, ale vlastně působil neustále v Itálii, jakožto v té klasické krajině, v té ideální krajině. V té době se bralo, že když někdo hledá ideální krajinu, tu jako nejideálnější, tak musí do Itálie. A ještě ji musí samozřejmě předělat do toho klasického systému. Nicméně ten Lorrain taky občas ty motivy protisvětla, ať už toho zapadajícího či vycházejícího slunce má v obrazech, ale ty stíny mu nedělají takový pěkný vějíř, nebo mu to na tom tak nezáleží. Tady další věc od Lorraina, tady zase to souvisí s tou newtonovskou optikou, tohle je zase protisvětlo od Turnera a taky dají krásný, jako širokou uhlí zas trošku, jak to rybí oko, protisvětlo s tím vějířem stínů, který se otevírá směrem divákovi. Motivy toho odrazu, u Turnera jsme to říkali. Zajímavé je, že třeba odrazy byly důležitý i v rané tvorbě Pita Mondriana, to znamená jednoho ze zakladatelů moderní abstraktní malby, což sice u Holanďana není tak zvláštní, že jako sleduje odrazy na hladině, protože těžko v Holandsku nesledovat odrazy na hladině, když je tam všude voda a kanály, ale plavební kanály. Ale přece jenom ten Mondrian teda taky pracoval hodně s tím odrazy, pak odraz a narcis u Caravaggia, odraz v barokním malířství holandské Maspol, takže ten motiv odrazu je také zajímavý. A poslední skupinka, a tím zakončíme, motiv cesty, poutnictví, cesta,
zase je to o tom pohybu, o tom už jsme taky samostatně mluvili, že jo, tak i ten Turner, tenhle ten pohyb, ať už je to ta faustovská cesta, nebo ta cesta za tou unikající hvězdou, nebo cesta za unikajícím horizontem, to, že toužíme po těch celcích horizontů, ale máme kolem sebe jen ty fragmenty, tady GT v římské kampáni kouká toužebně k horizontu, ale to, co má dosažitelné, je jenom ten fragment, ale ten fragment je zase autentičtější v té svý zlomkovitosti, než ten vykonstruovaný celek. Tak, Child Haroldova pouť od Lorda Byrna, zase jiný typ cesty, cesty Karla Hynka Máchy a kresby z cest, že jo, z těch hradů, cesta života, stáří, střední věk, dětství, lodě přijíždějící, odjíždějící k horizontu a od horizontu, cesta landartového umělce Richarda Longa, někdy z roku 1967, který se vyznačoval tím, že krajinu vnímal různým způsobem a zároveň si v ní vyšlapával cestičky. A to je vlastně to jeho krajinářství, to, že on si vyšlapal vlastní cestičku, Richard Long, to je to dílo. No a potom třeba cesta od Turnera jedna, a zajímavý právě, že on má třeba víc perspektiv. On nemá všecko jako k tomu jednomu ohnisku, ale má tady třeba dvě, že jo. Tady má jeden výhled směrem k tomu římskému akvaduktu, k té minulosti, zároveň jsou tady ty vodopády a zároveň je tady cesta k jakémusi tomu podivnému světelnému průzoru, který, Bůh ví, co to je, může to být tam někde měsíc nebo slunce, ale zároveň na takovém zvláštním místě je tady takový rozcestí, takový ty stromy v romantice, nejsou jenom stromy, to jsou samozřejmě metafory člověka. Když jsou ty zlomené stromy u Friedricha, tak je to i ten lámající se člověk nebo lidský osud lámající se a tady je člověk vlastně na tom rozcestí, že jo, může se vydat různými těmi prostorovými tunely. U Turnera je taky hrozně zajímavý, že ten prostor pojímá ne jako lineárně, ale že to často vypadá jako takový tunel. Tunel v mracích, tunel za sluncem, tunel jako mezi tou vegetací. To v tom je hodně výjimečný, ale nicméně třeba ta dvojnost těch obrazů, takže tam máme jakoby ty kukátka do těch dvou prostor, v tom vycházel trošku z Lorena. Loren má taky někdy ty své kompozice rozdělený středním stromem na dvě části, má tam vlastně dva perspektivní takový tunely. A tyhle ty takový hodně metaforický obrazy od Turnera jsou naprosto úžasný, hlavně i s tím pojímáním toho prostoru, to ty prostorové tunely, že je tam to protisvětlo, jsou tam ty odrazy, odlesky, ta dělící část, jako ten člověk na rozcestí, kde jako váhá o tom svým osudu. Angličani se teda mnohem více jako vztahovali i k té antice, to jsem chtěl říct, že Anglie byla trošku výjimkou a napoleonská Francie empírovská, že ty nechtěli jenom ty Osiány, Nibelungy a tyhle ty, ale že jo, třeba Oda nebo na Řecko vázu od Kýce nebo od Čeliho nebo tak. Jo, tam to byla trošku jiná ta situace, takže tady můžeme mít i ten římský akvadukt a nevadí. Třeba u Friedricha by římský akvadukt poněkud vadil, protože potom Friedrichovy malby nejsou. Tak to je všechno. Tak, akorát jsme to stihli. Máte k tomu nějaký nápad? Je to zvláštní ty Turnerovy obrazy, že jo? Pozoruhodný, nevšední, hlavně tou prací s tím prostorem právě, s tím, že ten prostor jsou takový ty tunely, jsou tam ty protisvětla, je tam vlastně ta rozbitá perspektiva nebo vícenásobná perspektiva. No, nádhera. Je to skoro všechno v Tate, protože on celou svou pozůstalost, nebo ne teda, no celou svou pozůstalost věnoval Anglii vlastně, že jo, jako. A takže dneska, no je to v Tate, ale v té starý Tate, ne v té nový. Ono je pak ještě Tate Modern, ty National Gallery, to. No, v podstatě teda, chtěl jsem říct, víceméně všechno je to v Londýně téměř od Turnera, takže běžně se to nedostane k tomu. Když to k těm německým romantikům se člověk dostane krásně, od nich je spousta věcí v Drážďanech. Jo, tam je člověk za dvě hodiny a už je mezi romantikama, ale když se mezi Turnerovy romantizmy, tak to si musí udělat cestu. Ale nejlépe tam neletět, ale kodrcat se nějakým povozem by bylo dobrý, že jo? Třeba karosou. Teda myslím autobusem. Aspoň jako vědět o tom, že ta cesta vlastně probíhá v letadle, to vůbec nevím, že, nebo to je takový, ta cesta jako není to ono.
Nebo tady, když Faust letí na Mefistofelově plášti, no tak je to lepší než letadlo samozřejmě, ale přece jenom to urychlování, to k té cestě nepatří. Tak. Tak já tady stopnu zase nahrávání. Tak. Tak. Děkuji. Stopnu nahrávání. Tady hezky teda. Díky a naschledanou. A